Milí klienti, vítejte na živém představení novinky od firmy Institut Estederm H Proteom. Jmenuji se Tereza Chalupová a na dnešním školením mám i skvělého hosta, paní doktorku Matuškovou. Dobrý den. Která společně se mnou vám tuto novinku představí a dá cenné tipy, jak novinku dobře doporučit a celkově uchopit v každodenní práci. Pojďme se podívat na to, co je možné udělat, aby naše pleť stárla dvakrát pomaleji. Dovolte mi pár slov ke společnosti Naos. Společnost Naos je inovativní a průkopnická společnost, která více než 40 let přináší na náš trh novinky a inovace, které udávají trend ve světě dermokosmetiky. Příkladem může být například senzibiomicelární voda anebo buněčná voda od Institut Estederm. Co nás čeká v roce 2023? Čeká nás doba, kdy dvakrát zpomalíme stárnutí pleti díky naší novince H Proteom. Ještě než se na novinku podíváme, dovolte mi pár slov k velkému výzkumu, který vlastně probíhal více než 40 let a za kterým stál pan profesor Miroslav Radman. Je to genetik a biolog s celosvětovou reputací a aspirací za tento objev na Nobelovu cenu. Je to člověk, který se zabývá nemocemi spojenými se stárnutím, jako je například Alzheimer, Parkinson, cukrovka, kardiovaskulární onemocnění a tak dále. Chtěl objevit klíč k dlouhověkosti, jak bychom mohli žít déle bez těchto nemocí, které nám významně zkracují potom ten život. Pro své bádání si zvolil extremofilní organismy, protože to jsou takové modelové organismy dlouhověkosti. Jsou to organismy, buď bakterie, dokonce i živočichové nebo některé rostliny, které jsou schopné se nekonečně regenerovat díky svému ochrannému mechanismu. Jak se na tyto extremofilní organismy vůbec přišlo? Ta historie vlastně padá až do roku 1956. V té době se sterilizovalo například maso v konzervě radioaktivním zářením a tenkrát vlastně voják v Maďarsku objevil jednu konzervu zkaženou. Přišlo jim to zajímavé, jaká bakterie je vůbec schopná přežít dvojitou dávku radiace a fungovat vlastně v konzervě s masem. V laboratoři tedy tuto bakterii vyextrahovali, vzali a začali ji zkoumat. Zkoumali ji v těch laboratorních podmínkách, zjistili, jak vlastně vypadá, jak vypadá její DNA a poté ji opět ozářili radioaktivním zářením s vysokými dávkami. Ta bakterie se absolutně zhroutila, její DNA bylo rozštípáno na spoustu kousíčků, byla totálně zničená v klinické smrti. Dali tomu 2-3 hodiny a ta bakterie byla opět zpátky naprosto vitální, v plné vitalitě a její DNA bylo poskládané úplně stejně, tak jako bylo před ozářením. Proto si pan profesor Radman zvolil pro své bádání tyto extremofilní organismy, protože mají ten klíč k dlouhověkosti díky svému specifickému ochrannému mechanismu. Zjistil, že i když se poškodí jejich DNA, je okamžitě opraveno neoxidovatelnými reparačními proteiny, které má tato bakterie v buňkách. A dlouhověkost tedy není zakódovaná v DNA, ale v silné ochraně proteinů, které dokáží to DNA potom reparovat. Klíčem k naší dlouhověkosti a vitalitě je tedy zakódovaná v našich proteinech a to je to, o čem se budeme spolu tady dneska bavit. Nyní se pojďte podívat na objev pana profesora Radmana sami. Jsme stlumený, jo? Radman, professor of cell biology and genetics at the University of Paris and also the founder of the Mediterranean Institute for Life Sciences in Split, where I was born.
doctors switch to the limits of life to look for the freaks of nature which are resistant to death. And the champions are some bacteria and even some animals that can survive doses of radiation that are 1,000, 2,000 times higher than doses that would kill our own cells. Clearly, the mechanism of resistance to radiation and to dehydration is not the protection of genes. Nope. His DNA is equally broken as the DNA of any other bacterium or of our own cells. What is protected is not DNA, it's proteins. Genes are important because without genes you cannot make proteins, and proteins can do all the work. Bad proteins make bad DNA, and bad DNA means a lot of mutations and cancer and similar stuff. Cell suicide. How could we use this knowledge in order to avoid diseases and live longer? Teď společně sledujeme snímek, který má nadpis Vědecký průlom ve vědě o stárnutí. Pojďme se podívat, co je tam průlomové a jak to uplatnit v kosmetice nebo v péči o pleť. Oxidační poškození proteomu. Co je to oxidační poškození nebo oxidační stres, to známe. Musíme si vysvětlit, co je to proteom. A podle teorie profesora Radmana je poškození proteomu tou hlavní příčinou stárnutí. Když se podíváme, co to je proteom, vidíme na snímku dva kroužky a v tom prvním kroužku je naznačená struktura proteinu. Jsou to ty dvě modré spirálky. Protein je bílkovina. Modrá spirálka, to je prostorová struktura toho proteinu a tato prostorová struktura musí být zachovaná, aby byl protein funkční. Soubor všech proteinů v jedné buňce například se nazývá buněčný proteom. Soubor všech proteinů v kůži například se nazývá kožní proteom. Když se podíváme na kožní proteom, což je obrázek vpravo na snímku, tak já jsem znázornila průřez kůží, tak jak jsme zvyklí. Ve spodní části je škára neboli dermis. Důležitými proteiny, důležitými bílkovinami ve škáře jsou kolagen a elastin. Tyto zajišťují pevnost a pružnost kůže. V okolním prostoru je hmota, která zadržuje vodu a má určitou viskozitu. Nositelem těchto vlastností je hyaluronát neboli kyselina hyaluronová. Ve vrchní části kůže, to znamená v pokožce, v epidermis, vidíme keratinocyty, to jsou ty růžové cihličky. My jsme zvyklí pokožku znázorňovat jako cihlovou zeď. A důležitým proteinem, důležitou bílkovinou v pokožce je keratin. Takže můžeme zjednodušeně konstatovat, že máme tři velmi důležité stavební strukturální proteiny, a to je elastin, kolagen a keratin. Co je důležité vědět? Proteiny jsou ty výkonné molekuly, které zajišťují esenciální, to znamená nezbytné životní funkce.
Když se teď podíváme na pravou část snímku, nahoře jsem znázornila jednu pokožkovou buňku, jeden keratinocyt, jednu růžovou cihlu. Uvnitř je znázorněno buněčné jádro. V buněčném jádru je hlavní sloučeninou DNA. DNA tvoří geny a soubor všech genů se nazývá genom. Takže vidíme v jádře buněčný genom. Genom je nositelem dědičné informace. Můžeme také říci, že to je informace nebo instrukce. Dědičná informace se nám z tohoto genomu přepisuje do proteinů. Ať už to jsou proteiny strukturální, stavební, anebo proteiny funkční. Když se v buňce syntetizují bílkoviny, tak prvním krokem je transkripce. A to je právě přepis této dědičné genetické informace, této dědičné instrukce ze struktury DNA do struktury proteinů. A proteiny pak jsou těmi efektory, těmi vykonavateli životně důležitých funkcí. Proteiny, celý jejich soubor se nazývá proteom. My se dnes bavíme o poškození kožního proteomu, protože se ví, že na tom závisí zdraví a určitý proces rychlejšího nebo pomalejšího stárnutí každé buňky, to znamená i pokožky, celé kůže a celého organismu. Pro proteiny je typické, že jsou poškozovány takovým procesem, který se nazývá karbonylace. Co to je? My víme, co je to oxidační stres. Na naše tělo útočí různé vnější vlivy, které v našem těle vytvářejí volné radikály. Správně bychom měli říkat, že to jsou reaktivní formy kyslíku, případně reaktivní formy dusíku. Tyto reagují s buněčnými strukturami, napadají samozřejmě i proteiny, modifikují a mění strukturu proteinů, deformují ty proteinové spirály prostorové a mění tak jejich vlastnosti. Na proteinech dochází k nevratným změnám, je to v důsledku oxidačního stresu a tyto změny typické pro proteiny se nazývají karbonylace. Jakmile je protein takto poškozen, tak nemůže udržovat správnou prostorovou strukturu a není plně funkční. Buňka má své mechanismy, jak takový protein buď to opravit, nebo zlikvidovat. Jestliže je změna nevratná, tento protein musí být zlikvidován, takže se buňka postupem naplňuje takovým jakoby odpadem, takovými toxickými produkty, agregáty, které se v buňce hromadí a buňka už je není schopná efektivně likvidovat. A tento proces urychluje stárnutí. A my bychom potřebovali proteom, všechny proteiny, před touto karbonylací nějakým způsobem ochránit. My hledáme nějaký způsob, jak ochránit proteom, protože jeho karbonylace je vlastně takovým biologickým markerem, ukazatelem stárnutí a my bychom chtěli stárnout pomaleji. Tady vidíme na obrázku vpravo dole, jak je poškozená a zdeformovaná struktura proteinu. Vidíme, že na protein, to je ten řetízek modrých korálků, jak na tento protein se navázal uhlík a kyslík. Toto je karbonylace.
tento protein už nebude funkční, není flexibilní, je takzvaně zmrazený. A my hledáme nějakého ochránce. Protože čemu chceme zabránit? V rohové vrstvě chceme zabránit dehydrataci. V epidermis chceme udržet správnou propustnost světla, aby byla pokožka hezky tónovaná a prozářená. V dermis chceme chránit extracelulární matrix, chceme zabránit tvorbě vrásek a chceme zabránit tomu, čemu říkáme ztráta hustoty, pevnosti a pružnosti. Kdo je naším bodyguardem? Je to takzvaný chaperon. Chaperony jsou ochranné proteiny, jejich hladina v buňce stoupá, když je buňka v nějakém stresu. Ať už to je UV záření, ať už je to radiační záření, ať už je to extrémní suchost, ať jsou to extrémní výkyvy pH nebo extrémní výkyvy teplot. Naše buňky nejsou proti tomu dostatečně odolné, ale existují takzvané extrémofilní organismy. Tereska o nich mluvila na začátku přednášky a ty to dokáží extrémním podmínkám vzdorovat, protože jejich bodyguardi, jejich ochranné proteiny jsou velmi efektivní. A my se snažíme někde tyto chaperony v přírodě najít, my si je chceme vypůjčit, chceme jimi ochránit naše pokožkové buňky a chceme, aby naše proteiny byly odolné, aby byly neoxidovatelné. Jestliže se nám to podaří, můžeme alespoň částečně zpomalit stárnutí kůže, stárnutí pokožky. Je to to, po čem toužíme a je to to, čemu říkáme anti-aging. Tereska nám řekne, jak na to ve firmě Naos a v kosmetické značce Estederm. Tak, jak vidíte, dneska se tady scházíme proto, protože jsme našli tu molekulu dlouhověkosti, dokázali jsme se inspirovat extremofilními organismy a získat ten ochranný mechanismus, díky kterému jsou schopné se nekonečně regenerovat a žít téměř nesmrtelný život. Jsem moc ráda, že vám mohu dnes představit naší průlomovou inovaci, která navždy zpomalí stárnutí pleti o 55%. Představujeme dnes tady poprvé molekulu dlouhověkosti. Jedná se o první antioxidační chaperonovou molekulu ve skincare, která vychází z mnoha miliard let evoluce a jedná se tedy o úplně novou generaci účinných látek v produktech péče o pleť. Společnost Naos společně s profesorem Radmanem dokázali definovat tuto účinnou chaperonovou molekulu v extremofilní bakterii Artrobacter agilis, což je sněžná bakterie z Antarktidy, která je velmi odolná. Dokázali tuto molekulu vyextrahovat a synteticky vytvořit 6 jejich forem. Nazývá se bakterioruberín a je výjimečná v tom, že má vysokou afinitu k proteinům, má chaperonovou aktivitu a zároveň působí jako silný antioxidant. Ale bavíme se tady o 100x vyšším antioxidačním účinku, než jaký známe u běžných účinných antioxidantů ve skincare, jako je například vitamin C, vitamin E nebo koenzym Q10.
jsme si na videu názorně ukázali, jaký je takový ten mechanismus účinku naší nové patentované biotechnologie. Možná už máte některé dotazy, takže vůbec se neváhejte ptát. Na obrazovce vidíte QR kód s odkazem na Slido, kde se jednoduše přihlásíte a anonymně se můžete na cokoliv zeptat. My se k tomu na konci dnešního vysílání vrátíme, takže vůbec neváhejte, na cokoliv se ptejte, budeme moc rádi. Nyní se pojďme vrátit zpátky tedy k naší novince. Představuji vám H-Proteom Serum s patentovanou biotechnologií H-Proteom. NAOS vlastní exkluzivní licenci pro využití objevu profesora Radmana v péči o pleť. Do budoucna se s tímto objevem počítá i ve využití v široké farmacii. Toto sérum má jako jediné na světě první šaperonový efekt, fyzikálně chrání proteiny a díky tomu přispívá vlastně k odolnosti našich proteinů, což je ta nejdůležitější stavební jednotka naší kůže, co se týče dlouhověkosti, a má velmi silný antioxidační účinek, už jsem říkala, až 100x silnější, než jsou běžné antioxidanty. Je to sérum poslední generace, které můžeme nazvat jako první sérum dlouhověkosti. Klinicky má prokázané účinky na 5 známek stárnutí pleti, jako je hustota pleti, elasticita, pevnost, vrásky, ale i pigmentové skvrny a určité sjednocení. Klinickými studiemi se nám povedlo dosáhnout výsledku zpomalení stárnutí pleti o 55%. Potřebovali jsme samozřejmě potvrdit to, co říkáme, šaperonovou aktivitu, důkaz šaperonové aktivity. Zde vidíte na grafu šaperonový test, kdy jsme chtěli potvrdit, že naše patentovaná biotechnologie dokáže ochránit strukturu proteinů i po zahřátí na 55 stupňů. Zde vlastně jsme to srovnávali s jinými typy pigmentů. To, co vidíte jako šedý sloupeček, tak je kontrola. To znamená, že ten protein nebyl zahřátý, je stabilní. To, co vidíte jako oranžovou barvu, tak je až 80% ochrana a účinnost vlastně šaperonového efektu naší biotechnologie H-Proteom. Vidíme, že žádný jiný pigment nedosáhl absolutně takové úrovně jako naše patentovaná biotechnologie. Dále jsme chtěli prokázat antioxidační účinek. Zde máme srovnání s běžně používanými antioxidanty na stejném proteinu a vidíme, že pouze patentovaná technologie H-Proteom dosáhla takto vysoké ochrany. Máme zde srovnání například s vitamínem C, vitamínem E nebo koenzymem Q10. Efekt je až 100x silnější, jak už jsem říkala, než běžné antioxidanty. To je sice hezké, ale potřebujeme vědět, jestli to tedy může zpomalit to stárnutí a jestli budeme vidět některý efekt na naší pokožce. Proto jsme udělali 6měsíční klinickou studii, abychom viděli dlouhodobý efekt používání H-Proteom séra. Tuto studii jsme dělali na polovině tváře, kdy testovaní dobrovolníci aplikovali 2x denně H-Proteom sérum s neutrálním krémem na jednu polovinu obličeje, na druhou polovinu obličeje používali pouze neutrální krém. Vybrali jsme ženy ve věku 42 až 65 let se stresujícím životním stylem, které tedy aplikovali sérum 2x denně. Co jsme zjistili? Již po měsíci jsme viděli první výsledky zpomalení stárnutí pleti. Vidíme, že po těch 6 měsících byly výrazné výsledky ve zjemnění vrásek, pleť byla plnější, pevnější, více projasněná a zářivější. Když jsme srovnali všechny tyto parametry do jednoho indexu a zanesli jsme je do grafu společně ve srovnání s tváří, nebo části tváře, na které nebyl použit H-Proteom sérum, zjistili jsme, že pleť se začala stárnout o 55% pomaleji, pokud používáme H-Proteom sérum. S H-Proteom sérem tedy pleť stárne 2x pomaleji. Chtěli jsme prokázat i účinek na karbonilaci proteinu, o které tady mluvila paní doktorka, a povedlo se nám zjistit i v té 28-denní studii, chtěli jsme vidět rychlý efekt, že se množství nebo to karbonilační skóre snížilo o 17% na polovině tváře, kde byla aplikováno sérum H-Proteom.
Tak a určitě se vám budou líbit obrázky, které jsme získali po používání H-Proteomsera. Zde vidíme efekt na tón a zářivost pleti. Všimněte si, jak začervenání na tvářích se zjemnilo, jak je pleť krásně transparentní, vypadá mnohem více mladistvěji. Zde vidíme efekt na rovnoměrný tón pleti, to znamená pigmentové skvrny, které se po pravidelném používání výrazně zesvětlily a ta pleť vypadá mnohem více jednotná. Viditelný efekt na hluboké vrásky, je to efekt, který dermokosmetika nerada ukazuje, protože tam jsou ty výsledky často nejméně viditelné. Zde vidíme zjemnění té vertikální vrásky na tváři po 6 měsících používání o výborný výsledek. Potom nás zajímaly mimické vrásky, tady můžete vidět výsledek na vějířky okolo očí, které po těch 6 měsících jsou výrazně zjemněné. Komu by se nelíbilo stárnout dvakrát pomaleji? Nyní se pojďme podívat na takové ty praktické tipy, jak H-Proteom sérum doporučit a jak ho používat během denní anebo celoroční rutiny. H-Proteom sérum už nesmíte přestat používat. Je to sérum, které bude zařazené vlastně do té rutiny péče o pleť v momentě, kdy chceme zpomalit stárnutí pleti. Jedná se o sérum, které se používá na vyčištěnou pokožku po nasprejování celulární vody jako první krok péče. Následuje další péče, jako jsou krémy nebo krémy s SPF faktorem. Je samozřejmě možné toto sérum kombinovat i s jinými séry, protože některé klientky mají rády svoji rutinu. Je možná důležité říct, že H-Proteom sérum je možné používat si jakoukoliv péči o pleť. Nemusí to být pouze Institut Estederm nebo i Bioderma, ale jakákoliv jiná značka. Jak tedy kombinovat s jinými séry? Už jsme si řekli, že H-Proteom sérum používáme po celý rok, až jak dlouho budeme moci, na vyčištěnou pokožku jako třetí krok péče o pleť. Pokud budeme kombinovat s jinými séry, tak to jiné sérum aplikujeme večer. Na den používáme sérum dlouhověkosti H-Proteom. Je to z toho důvodu, že během dne jsme vystaveni právě těm karbonilačním oxidačním změnám, které na nás působí ve formě UV záření, modrého světla, znečišťujících částic a tak dále. Takže určitě je dobré toho bodyguarda pro naši pokožku použít právě na den. Na noc můžeme kombinovat s jakoukoliv jinou péčí, vitamin C, retinol, jakékoliv jiné omlazující sérum, cokoliv budeme potřebovat. Jak tedy doporučit? Je to sérum, které je vhodné pro všechny klienty i klientky od 25 let věku jako celoroční péče. Je to doporučováno pro klienty, kteří hledají prevenci stárnutí pleti, tím, že vlastně zpomaluje ten přirozený proces stárnutí, brzdí to přirozené stárnutí pleti, ale zároveň víme, že umí korigovat známky stárnutí velmi efektivně, takže to může být i taková nápravná péče. Je to produkt vhodný i pro citlivou pokožku, je to testováno i na citlivé pokožce a jak už jsem říkala, ideálně zařadit od těch 25 let, záleží samozřejmě na stavu pleti. Jak se H-Proteom používá? Je důležité
nadávkovat, odšroubovat pipetku, která se automaticky během toho šroubování naplní. Aplikujeme 5 kapek přesnou dávku vlastně v té pipetě do dlaně a potom aplikujeme na tvář, na krk, na dekolt. Je důležité vlastně po uzavření došroubovat to víčko tak, aby se nám zajela vlastně ta pipetka, která se znovu automaticky naplní na příští použití. V té pipetce je přesná dávka na to ráno nebo na večer, je tam 5 kapek. Tak, pojďme si tedy shrnout takové základní benefity H Proteom Sera a jak bychom ho mohli jednoduše vysvětlit a jednoduše nabídnout. Velmi dobrý prodejní argument je, že je to sérum nejnovější generace. Je to nejnovější inovace a NAOS a H Proteom Serum je první péče o pleť, která obsahuje chaperonovou bodyguardovou antioxidační molekulu. Je to produkt, který zpomaluje stárnutí o 55%. Brzdí ten přirozený proces. Je to zdravé stárnutí, které my dokážeme zpomalit o 55%. Zároveň působí jako korekce stárnutí, to znamená vyplňuje vrásky, vyhlazuje pleť, obnovuje tu hustotu, projasněnost, transparentnost. Má velmi příjemnou texturu a jemnou parfemaci, výborně hydratuje, je skvělý pod make-up, krásně se vstřebává a strašně hezky zjemňuje pokožku. Obsahuje i soft focus technologii, která rozjasňuje pleť a pomáhá odrážet vlastně to světlo, aby ta pleť vypadala opravdu krásně rozjasněná. Obsahuje extra silnou dávku antioxidantů. Už jsme se bavili o tom, že chaperonová antioxidační molekula je o 100% nebo 100x silnější než běžné antioxidanty. A co je určitě velký benefit, lze zařadit do jakékoliv rutiny péči o pleť. Nyní se zeptám paní doktorky, protože má mnoho zkušeností s expedicí vlastně v lékárně. Jak by toto sérum mohlo být dobré doporučit pacientům? Já když se, Teresko, podívám na ten snímek, který sledujeme, já bych se zaměřila na ten poslední bod, který tady máte označený číslicí 6. Lze zařadit do jakékoliv rutiny. Jenom upřesním, čemu v kosmetické péči říkáme rutina. Je to správný postup ošetřování pleti. Dále už pak nezáleží, jestli je naše klientka zvyklá používat značku Estederm, Bioderma nebo i jinou kosmetickou značku. Když říkáme jakákoliv rutina, je tady ale jedna základní podmínka, která musí být dodržena. Klientka musí umět dva základní kroky v ošetřování pleti. První krok je nutně hygiena, odličování, čištění. Bez ohledu na to, kolik čistících odličovacích přípravků používá. Je to jeden krok, pleť musí být odlíčená a čistá. Vždycky celou dobu, co spolupracujeme na kongresech, na workshopech, vždycky zdůrazňujeme, druhý krok je péče. To bude nějaký krém nebo emulze, obecně nejčastěji. Pokud klientka toto zná a dodržuje, pak už je jedno, zda používá jeden krém denní nebo noční, zda tam přidává ještě oční krém, prostě je to péče. Mezi tyto dva kroky pak zařazujeme další přípravky, které z mého hlediska, z pohledu farmaceuta, jsou jakýsi nadstandard a takto nadstandardně se o sebe starají ženy, které chtějí pro sebe udělat maximum. Oni to možná dělají hlavně pro svůj vzhled, ale ono je to i pro zdraví. Jestliže klientka má dva kroky, já tam mohu do prostředka zařadit právě toto sérum H Proteom. A já bych ho doporučila asi takto. Vidím, že jste zkušená, že používáte čištění a že používáte krém. Máme tady teď něco nového. Je to určeno pro ženy, které chtějí pro sebe udělat maximum. Je to něco extra. Je to něco fajnového. Tak to by to v kontextu mělo vyznít. Pak je to poslední přípravek před použitím
krému. Jakmile bych toto doporučila, ještě se zeptám, zda je žena zvyklá používat celulární vodu anebo jinou minerální vodu ve spreji. Pokud ano, tak má vlastně 4 kroky a Tereska už ukazovala, v jakém pořadí půjdou. Odlíčení, čištění, potom pleť revitalizujeme, hydratujeme, osvěžíme, regenerujeme, to je celulární nebo minerální voda, druhý krok. A pak je třetí krok, sérum H Proteom, jako poslední krok před použitím krému. Takže my máme vlastně 3 startovací komunikační kanály. Hygiena, péče a pojďme dát ještě něco mezi, ať uděláme maximum. Nebo žena už má hygiena, péče a umí celulární vodu. No pak je jasné, že musím doporučit H Proteom. Nebo doporučím hygienu, péči, H Proteom. A pokud jsem narazila na tu správnou klientku, tak potom jako poslední produkt ještě doporučím celulární vodu. Dobře, děkuji paní doktorko. Já doufám, že informace, které jste zde získali, pro vás budou cenné. A pojďme si teď nyní zasoutěžit o hodnotné ceny, které jsou za více než 10 000 korun nebo 400 euro. A nikam tedy neodcházejte, za chviličku začínáme. Tak a jsme zpátky, abychom ověřili vědomosti, které jsme nabyli během tohoto živého vysílání. Kdo máte zájem soutěžit o hodnotné ceny od Institut Estederm, připojte se k nám na kvíz, který teďka vidíte na obrazovce, buď to načtením QR kódu, anebo dejte do vyhledávače www.slido.com a zadejte číslo tohoto kvízu, což je 8529085. A my už pomalinku začínáme vidět, jak se k nám připojujete, vidíme vás tady na obrazovce. Ten, kdo bude mít nejvyšší počet bodů, tak vyhrává cenu, o které jsme se před chviličku bavili, a za chviličku teda začneme. Já ještě počkám, až vás bude trošičku víc, ať si pořádně zopakujeme to, co jsme si teďka říkali. Jsem zvědavá na vaše odpovědi. Tak jo, ještě chviličku počkáme. Já doufám, že se vám prezentace líbila a myslím si, že už se všichni těšíme, až se začneme v praxi mazat a stárnout pomaleji a pomaleji a pomaleji. Tak vidím, že už je vás tam opravdu hodně, už nám tam přibýváte. Ještě chviličku počkáme, ať má každý šanci se zúčastnit a půjdeme na to. Tak ještě počkáme chviličku. 5, 4, 3, 2... Posledních pár sekund. Pojďte ještě zkusit, vidím, že ještě přibýváte. Tak jo, tak začneme. Tak pojďme na to. Tak vidím, že je vás tady hodně, bude to napínové. Tak pojďme na první otázku. Jaké jsou hlavní vlastnosti bakterioruberínu, extraktu ze sněžné bakterie? A více odpovědí je správně. Takže zaškrtněte všechny správné odpovědi. Má antioxidační účinek, chrání proteom, funguje jako šaperon, má vysokou afinitu s proteiny. Tak vyberte správné odpovědi, máte čas, pořádně rozmyslete a my jsme zvědavé na vaše odpovědi. Tak vidím, že vás soutěží 94. A už 31 lidí odpovědělo, 35, pomalinku se nám krátí čas, posledních 5 sekund. Tak a teďka uvidíme tedy správné odpovědi pro všechny, kdo odpověděli. Tak zde vidíme vaše odpovědi.
Nejvíce vás odpovídalo, že má antioxidační účinek, chrání proton, funguje jako šaperon a má vysokou afinitu s proteiny. Všechny čtyři odpovědi byly správně. Takže určitě i se snažíme dostat do paměti, abychom mohli s těmito informacemi pracovat, a pojďme na další otázku. Tak, pro jaký typ pleti je vhodný produkt H-Proteom? Pro všechny typy pleti, včetně citlivé, všechny typy mimo té pleti, která je citlivá, anebo pouze zralá pleť od 50 let? Tak, to bude, myslím si, že jednoduché. Vidím, že už vás 60, přes 60 odpovědělo. Ještě máme čas, rozmyslete, pro koho bude vhodné sérum H-Proteom. Tak, posledních pár vteřin. 83 osob už odpovědělo, 91 ze 110, super. Tak, posledních 5 sekund, řekneme si správnou odpověď. Teď uvidíme, jak vy jste odpověděli. A vidíme, že téměř všichni odpověděli správně, výborně. Sérum je vhodné pro všechny typy pleti, včetně citlivé. Bylo i testováno vlastně na citlivou pokožku, takže 99% správně, výborně, super. Tak pojďme dál na třetí otázku. Jaké jsou vlastnosti extremofilních organismů? A opět více odpovědí bude správně. Mají extrémní odolnost v nepříznivých podmínkách, jako jsou vysoké dávky radiace, UV záření, výkyvy teplot a tak dále. Další odpověď. Nežijí na naší planetě, chrání svůj proteom, mají schopnost nekonečné regenerace. Tak vyberte správné odpovědi, které by se vázaly k těm extremofilním organismům, o kterých jsme se bavili vlastně na začátku a i v průběhu našeho vysílání. Opět více odpovědí je správně, takže sama jsem zvědavá, co všechno zjistíme. Tak poslední 3, 2, 1 a pojďme se podívat na odpovědi. 100 vás odpovědělo. Výborně, všechny tři odpovědi byly správně, mají extrémní odolnost, chrání svůj proteom, mají schopnost nekonečné regenerace, výborně, a žijí na naší planetě, ale žijí až ve stratosféře třeba někde, takže super. Tak pojďme na další otázku. 4. otázka z 10. Co je druhou největší složkou lidského těla, ale tou nejdůležitější z hlediska dlouhověkosti? Proteiny, kosti, voda, krev. Tak vyberte jednu správnou odpověď. Co bude ta správná odpověď? Jaká je druhá největší složka lidského těla? Kdybychom se rozpadli na jednotlivé komponenty, tak kolik by čeho vlastně bylo? A co je vlastně i ta nejdůležitější složka lidského těla, co se týče výkonnostních funkcí, strukturálních funkcí a té dlouhověkosti, kterou tu složku musíme chránit před karbonilací, před oxidací? Tak, jdeme do finále a máme tady odpověď, která je výborně. Druhá největší složka lidského těla jsou proteiny. Tvoří až 15 až 27% lidského těla. A první složkou je voda, která tvoří až těch 70. Takže když to všechno spojíme, už nám toho moc nezbývá v tom našem těle. Tak, výborně, pojďme na další otázku. 5. otázka z 10. Je toto tvrzení pravdivé? Karbonilace proteinů je nevratný a poškozující proces. A jenom odpovězte ano nebo ne. To by mohlo být rychlé. Vidím, že už odpovídáte. 115. soutěží, to je super. Tak, karbonilace je nevratný proces a je poškozující proces. Je to pravda nebo lež? Tak, posledních pár sekund. Krásně nám to tady popisovala paní doktorka Matušková. Takže věřím, že jsme si zapamatovali, že karbonilace je proces. 4, 3, 2, 1, který je nevratný a je poškozující. Vlivem karbonilace dochází k formování toxických agregátů, které zatěžují naše buňky. Takže správná odpověď byla ano, výborně. Tak pojďme dál na 6. otázku. Je toto tvrzení pravdivé? Bakterioruberíny poskytují fyzický štít s šaperonovou aktivitou a chrání tak 3D strukturu proteinů. Je to pravda nebo je to lež? Bakterioruberín je to ten extrakt z extremofilních bakterií, který má určitý specifický efekt na proteiny. A který to teda je? Tak, vidím, že odpovídáte.
Před námi teda potom budou poslední tři otázky, už jdeme pomalinku do finále. Bakterioruberíny poskytují fyzický štít nebo fyzikální štít s šaperonovou aktivitou a chrání tak 3D strukturu proteinů. A my už víme, že je to pravda, výborně. Takže 97% z vás ví, že je toto tvrzení pravdivé. A jdeme na další otázku, 7 z 10. Opět, je to pravda nebo lež? Produkt H-Proton by měl být aplikován ještě před použitím buněčné vody Cellular Water Mist. Pravda nebo lež? Zkuste si vybavit tu rutinu, jak doporučujeme aplikovat sérum H-Proton, jestli před nebo po celulární vodě. Tak posledních pár sekund máme. Skoro všichni už odpověděli. Tak a my už budeme vědět, že toto tvrzení je lež. Aplikujeme nejprve celulární vodu a až potom sérum H-Proton. Super, tak pojďme dál. Poslední dvě odpovědi. Vyberte tvrzení, které definuje produkt H-Proton. Opět to bude více odpovědí správně. Zpomaluje stárnutí pleti o 55%. Jedná se o sérum s SPF faktorem, které chrání před poškozením slunečního záření. Je to nejnovější sérum dlouhověkosti s první šaperonovou antioxidační molekulou na světě a účinkuje na 5 známek stárnutí pleti již po jednom měsíci používání. Tak zapátrejte v paměti, co jsme si všechno dneska říkali a vyberte správné odpovědi na tuto otázku. Vidím, že už 85 z vás odpovědělo ze 116. Tak a už jdeme tedy do finále. Pošlete poslední odpovědi, odklikneme a už vidíme tedy výsledky. Jediné nesprávné tvrzení neobsahuje SPF faktor, je to sérum s první šaperonovou antioxidační molekulou, redukuje známky stárnutí a zpomaluje známky stárnutí o 55%. Výborně. Tak pojďme poslední, 9. otázka, pak ještě 10. Účinek H-Proteum patentované biotechnologie je, vybereme zase správné odpovědi, šaperonový účinek, fyzikální štít, antioxidační účinek, biochemický štít, reparační účinek, stimuluje tvorbu kolagenu díky extraktu z centely asiatiky, anebo má protizánětlivý účinek díky vitamínu E. Zapátrejte v paměti, které účinné složky jsme si popisovali, že jsou součástí patentované biotechnologie H-Proteom a co je jejich efekt na pokožce. Tak a správně budou tedy dvě odpovědi. Výborně, šaperonový efekt, fyzikální štít a antioxidační účinek, biochemický štít. Výborně, tak. Vidíme, že jsme odpovídali i některé jiné odpovědi, nevadí. A jdeme na poslední otázku, která bude rozhodující. Soutěžíme o produkty v hodnotě 10 000 Kč nebo 400 euro. Produkt H-Proteom je vhodné používat pouze dvakrát do roka jako dvouměsíční intenzivní kůru, anebo v průběhu celého roku každý den, může být ráno i večer, nebo jenom ráno. Tak vyberte, myslím si, že to bude snad jednoznačné odpověď na tuto otázku, jak tedy H-Proton sérum používáme. Tak, skoro všichni už jste odpověděli, posledních pár odpovědí. H-Proton už nesmíte přestat používat, H-Proteom už používáme jako součást každodenní rutiny, tak jako jsme zvyklé si čistit pleť, tak teď už bychom měli aplikovat sérum, které zpomaluje stárnutí v průběhu celého roku, každý den. Výborně, super. Tak a teďka vyhodnotíme, sečteme body a vidíme, že Lenka měla všechny odpovědi správně a odpovídala nejrychleji. Takže já poprosím paní Lenku, aby se nám ozvala, napsala mi na můj e-mail, který tam vidíte, t.chalupova@cz.naos.com. Přihlásila se o výhru, doufám, že to bude jenom Lenka, že se najdeme a gratulujeme a děkujeme za vaši účast. Tak, teď se pojďte podívat na otázky a odpovědi, abychom i odpověděli na vaše zajímavé otázky. První otázka, dobrý den, jsou nějaké kontraindikace v používání, například když klient trpí rozáceou, seborou, má nějaké alergie, jedná se o těhotné nebo kojící ženy. Já poprosím paní doktorku, jestli by nám na tuto otázku mohla odpovědět. Mm-hmm.
Co se týče pojmu kontraindikace, tak tento pojem používáme v souvislosti s léky a v souvislosti s léčbou. Kosmetický přípravek ze své legislativní podstaty není určen k léčbě, neproniká hlouběji než do pokožky a nevstřebává se do krve. Neměl by tedy vykazovat ani lékové interakce a ani kontraindikace. Spíš bych řekla, že je to otázka, kdy je vhodný a kdy ne, a zda je to otázka snášenlivosti. Pokud má klientka pleť, na které momentálně řeší nějaký aktivní akutní problém, tak já osobně jako lékárník bych s použitím přípravku H Proteom byla opatrná. Ale pokud je pleť v klidu, tak víme, že H Proteom byl jako sérum zkoušen i na citlivé pleti. Já sama jsem pacientka s atopickým ekzémem. Takže já, než jsem začala používat sérum H Proteom, tak, jak jsme my, atopici nebo alergici, zvyklí, jsem si udělala běžný test snášenlivosti. Co se týká těhotných a kojících, pokud nebudeme aplikovat na prsa, tak bych neřekla, že je tam nějaká nutná opatrnost. Přípravek je určený na pleť, možná by mohl být používán i v dekoltu. Určitě, používá se i do dekoltu. Děkujeme za odpověď a pojďme na další otázku. Dobrý den, je sérum vhodné i pro těhotné a kojící? Takže to jsme teďka zopakovali. Ano, je vhodné i pro těhotné kojící ženy. Tak, další otázka. Dobrý den, od jakého věku sérum doporučujete? Doporučujeme od věku 25 let, s tím, že ale samozřejmě záleží na stavu té pleti. U někoho vidíme známky stárnutí už třeba v těch 25 letech, u někoho později, takže spíše je to i na tom pohledu, vlastně, co vidíme na té pokožce. Můžu? Ano? Já jsem si všimla, když jste ukazovala výsledky těch testů, že bylo testováno na ženách ve věku 42 až 65 let. To mě uklidnilo, ještě to stihnu. Děkujeme. Tak, další otázka. Je vhodné i pro citlivou pokožku? Ano, to už jsme tady taky zodpovídali. Sérum H Proteom bylo testováno i na citlivou pleť. Dobrý den, od jakého věku doporučujete starat se o pleť s produktem H Proteom? Je to prevence a zároveň korekce, takže čím dříve začneme, tím lépe, ale samozřejmě ta buněčná aktivita a celkově ty procesy stárnutí se začínají vytvářet až kolem těch 25, kolem 30 let, takže od tohohle toho věku já bych doporučila používání séra H Proteom. Tak, další otázka. Jestli používá klientka ještě jiné séra, například retinol, vitamin C, dá se kombinovat s H Proteomem, v jakém pořadí? Popisovali jsme, že při této situaci doporučujeme rozdělit tu rutinu na ranní a večerní a ráno tedy budeme používat H Proteom sérum a večer jiné sérum, ať už je to retinol nebo vitamin C. Nedoporučuji vrstvit přes sebe. Tak, další otázka. Je produkt vhodný pro problematickou aknózní pokožku? Tak určitě i na tu denní rutinu je možné zařadit i pro problematickou aknózní pokožku a na ten večer volit buď to třeba tu dermatologickou léčbu, anebo jiné produkty, které jsou určené na problematickou pleť, pokud chceme řešit i tuto problematiku. Ale ta textura je velmi lehoučká, neobsahuje silikony, nijak nezatěžuje pokožku, takže určitě se dá doporučit i na problematičtější aknóznější pokožku. Já bych možná ještě byla opatrná, když by se jednalo o zánětlivou formu akne. Počkala bych, až se pleť sklíní. Určitě. Bavíme se vždycky, když se bavíme o estedermu, tak máme na mysli pleť, která je zdravá, s některými drobnými dysfunkcemi. Takže pokud máme opravdu jakože nějakou závažnější formu akne, tak počkáme, než ta pleť bude v pořádku. Tak, jak dlouho vydrží balení, když se používá každý den podle doporučení? Tak, pokud tedy používáme každý den podle doporučení, tak vydrží měsíc. Pokud používáme jednou denně, tak to vychází na ty 2 měsíce. S tím, že i na krabičce máte 2měsíční expiraci, takže po otevření je potřeba ten produkt sdělat opravdu do těch 2 měsíců. Nekoukat na něj na našem umyvadle, jak je krásně, ale opravdu mazat, aby nám to fungovalo.
Je to vzácnost, ale musíme si dopřát. Musíme si dopřát, je to tak. Tak, jak dlouho vydrží balení séra? To si myslím, že jsme teďka zodpovězeli. Jak dlouho vydrží efekt po dodělání séra kůry? Tak, my se tady bavíme, není to nějaký okamžitý efekt, zase cílíme na ty přirozené procesy v té pokožce, takže ten efekt asi není úplně změřený, jak dlouho ten efekt uvidíme, ale záleží i na našem stavu, jak se o tu pokožku staráme, jakým životním stylem fungujeme, takže efekt tam samozřejmě je, ale pořád je to jakoby přirozený proces, který my dokážeme zpomalit, skorigovat, takže efekt zůstává, ale určitě ne navždy. Já bych osobně už při doporučení takového séra informovala klientku, že to je odteď na tak dlouho, dokdy chce zpomalovat stárnutí. Mm-hmm. Přesně tak. Tak, může se sérum používat i okolo očí. Tak, sérum není testováno oftalmologicky, to znamená, že se nedoporučuje přímo do očního okolí. Obecně ani oční krémy se nikdy nenanáší na pohyblivé oční víčko, takže použijeme klasicky, tak jak jsme zvyklí používat krém nebo sérum. Do toho očního okolí doporučujeme jakýkoliv jiný oční krém. Já třeba mám vyzkoušeno, používám i kolem očí, nikdy jsem neměla žádný problém, ale pokud někdo ví, že má citlivější oční okolí, tak určitě nejprve otestovat, jak ta pokožka bude reagovat. Tak, dobrý den, lze večer péči vrstvit použitím H Proteon, potom jiné sérum a na závěr pleťový krém. Vím, že by se nám to líbilo, tak to vrstvit. Záleží, s jakým sérem bychom vrstili. Pokud používáme některé aktivnější molekuly, jako je například právě ten retinol, vitamin C, tak bych nedoporučovala, ale co se týče textury, chtěli bychom třeba používat s hydratačním sérem, tak tam si myslím, že ten problém není. Já ještě tady připomenu, vy jste to už, Teresko, říkala, že pokud se používají dvě séra a klientka je nechce vrstvit, tak H Proteom je ten denní přípravek právě v tom okamžiku, kdy jsme vystaveni těm vnějším vlivům, včetně volných radikálů. Přesně tak, je to ten bodyguard. Tak, dobrý den, ráda bych se zeptala na používání Proteomu. V případě, že by se při aplikaci používalo víc jak 5 kapek, byl by Proteom účinnější. Vždycky je to o tom, co se vám střebá do té pokožky, protože naše pleť nefunguje úplně jako houba, ale má určitou kapacitu a 5 kapek je naprosto dostačujících a ten efekt přináší vlastně i při této aplikaci jsme dosáhli takových klinických výsledků, takže 5 kapek stačí. Kdo třeba má pocit, že potřebuje více, určitě může aplikovat i více těch kapek, když je ta pleť třeba suší a tak dále, ale myslím si, že ten efekt bude totožný. A vy jste ukazovala, jak bylo testováno, ale já se zeptám na něco, co možná testováno nebylo, ale vy budete mít možná svoji osobní zkušenost. Dá se nějak ovlivnit ta kapacita pleti, kolik toho H Proteom séra přijme, když je po očištění ošetřená tou celulární vodou? Je prokázáno, že aplikace buněčné vody před použitím H Proteom séra zvyšuje vlastně jeho vstřebávání a jeho účinnost, takže určitě bychom měli doporučit ideálně celou tu rutinu s buněčnou vodou, protože ta nám ještě znásobí ten efekt na té pokožce a zlepší vlastně vstřebávání těch účinných látek do pokožky, kam potřebujeme. Tak to musím ještě vylepšit. Super. Je možné používat H Proteom na okolí očí, už jsme odpovídali. Stačí ho používat jen na den nebo i na noc. Tak pokud se chceme opravdu zaměřit na ten protivrázkový efekt a dát si vyloženě jenom kůru, tak doporučujeme dvakrát denně používat ráno a večer. Už jsme říkali, pokud máme klientky, které už jsou znalé, používají víc těch kroků té rutiny, mohou klidně ještě na tu noc aplikovat jiná omlazující séra, ale i jenom používání H Proteom séra má ty klinické výsledky, které jsme viděli, co se týče omlazení. Teresko, ve studiích, které jste ukazovala, bylo testováno na ženách ve věku 42 až 65 let. Používali dvakrát denně? Používali dvakrát denně. Tak, pojďme dál. Dobrý den, probíhalo testování na zvířatech a uvažuje se do budoucna o vnitřním užívání.
Tak NAOS absolutně netestuje na zvířatech, všechno vlastně testujeme buď to přímo na našich dobrovolnících, anebo si kultivujeme pokožkové buňky v laboratoři, na kterých potom testujeme, takže určitě žádné zvířátko jsme neomladili ani netestovali a nevystavovali laboratorním podmínkám. Uvažuje se do budoucna o vnitřním užívání. Je to ve fázi testování, profesor Radman dál samozřejmě jede ve svém výzkumu, ovšem kosmetika nemá tak striktní schvalovací procesy jako klasická farmacie, takže u nás to bylo rychlejší, ale do budoucna se samozřejmě předpokládá i s využitím tohoto patentu u nemocí, které jsou spojené se stárnutím, jak jsme se o tom bavili vlastně na začátku. Tak, když používáme Cellular Water Essence, kdy aplikovat tento krok 1 a 2, tak teďka úplně si nejsem jistá, jestli jsem správně pochopila, ale Cellular Water Essence aplikujeme ještě před sérem, tak jak vlastně aplikujeme nebo doporučujeme i v běžné rutině, takže nejprve vyčistíme pokožku, aplikujeme celulární vodu, potom Cellular Water Essence a potom sérum H Proteom. Tak, jak dlouho může být produkt otevřený? Takže maximálně ty 2 měsíce. Biotechnologie patentovaná, je opravdu potřeba do 2 měsíců tuto technologii sdělat, takže nešetříme, dopřáváme, pomalej stárneme. Tak jo, tak vidím, že už další otázky nepřibyly. Bylo jich hodně, jsem ráda, že se ptáte, protože je to úplně nový produkt, který určitě nese spoustu otázek. Určitě ještě budeme ve spojení, kdykoliv se nebojte nám napsat, zeptejte se buď to mě nebo mých kolegů v terénu. Budou ještě samozřejmě webináře, další školící videa, takže určitě budeme pokračovat. Ještě nám sem spadla jedna otázka. Nebude molekula šaperonu zahrnutá i v přípravcích na tělo? Bylo by to fajn? Uvidíme. Necháme se překvapit. Tak jo. Super. Tak za nás je to tedy vše. My vám moc děkujeme, že jste se připojili, že jste takto aktivně soutěžili a budeme se na vás těšit třeba někdy příště. Děkuji všem. Hezký den. Hezký den.